Jo, guys, takže máme tu pár updateů a doufám, že to není taková ozvěna, jestli jo, tak sorry, ale prostě nemám to jak jinak teďko udělat, nevadí. Jako první změna je tady ta farma na stromy, je to prostě klasický, že jsem si tady dala pár dirtů a zasadila stromy, mám tu klasický 2 stromy a 1 jungle strom. Z mých 2 slepicí vzniklo tohle. Nevadí. Já už jsem natáčela 1 díl, já vám to musím říct. Natáčela jsem 1 díl, ale mně se z nějakého důvodu prostě něco stalo s tabletem a vymazal se mi ten záběr, takže nemám nic. Udělala jsem si tady v tom dílu tyhle pece, ve kterých tu mám jídlo, tu mám taky jídlo a tu už asi nic. Ale mám jich tady tolik, protože jsem prostě potřebovala jídlo v tu dobu. Natěžila jsem si 27 ironů. Tu prostě máme bloky, počkej. Jo, tady máme tohleto, to jsem vám neukázala, máme vytřídění česky. Tu máme orečka, tu máme bloky, tu máme jako různé věci, jako skrumpáč a tak. A tu máme jídlo, máme ho teda rozhodně víc teďkon. V tomhle díle rozhodně budeme potřebovat jídlo, takže si vezmu tohle, mi bude stačit. A máme tu věci, které prostě nevím, kam jinam dát. Ale tu mám ještě takhle různý krumpáče, protože dneska půjdeme do té caveky a já už tam byla, protože v tom dílu, který měl vyjít, ale nevyjde kvůli tomu, že nemůžu najít ten záznam obrazovky, tak půjdeme do té kevky, ale už je to tam všechno osvětlený. Já jsem totiž tam našla hromadu asi 4-5 staků uhlí, takže jsem si dělala milion torček, ale už mám jen toto, protože jsem to tam celý osvětlila. OK, takže my si tady vezmeme tyhle tyčky a uděláme si... Já mám totiž, já jsem si do toho udělala měděný armor, protože jsem v tu dobu neměla. Uděláme si, kdyby se našly diamanty. 1 krumpáč by mohl stačit. OK. Tohle asi všechno bereme s sebou. Kdyby jsme umřeli, tak si necháme... Máme tu čestku kvůli tomu, že kdyby jsme umřeli, tak ať máme nějaký věci u svý postele a aby se pořád nemuseli chodit sem a tam. Takže tam teďkon jdeme. Mám na sobě celý ten, OK. Já jsem si ale mohla udělat štít. Nevadí, ale mám celý. Takže jako první půjdeme tady na tu část, protože tam toho je hodně, ale je to tam nejmenší část toho. Au. Mám hunger bar, dobrý. Tak jsme tu. Teď si do ruky vezmeme, já nemám ani sekeru, já jsem nic neudělala. Ach jo. Nemusí být nějaký kámen? OK. Kvůli tomu, že potom, když půjdeme dolů, kde toho je nejvíc, tak tam nic není. Snad neumřem. Byla bych ráda, kdyby jsme nechytli. Ach jo. Uhlí nám bude scházet, až dostaneme různé věci, jako železo, měď a tyhle věci. Takže si ho vezmeme a dáváme to XPčka. A kdybychom našli dia, tak bychom si potom mohli udělat enchant table. Jako pochybuju, že najdeme diamanty. Ale nezlobila bych se vůbec. Vůbec bych se. Bum. Jo, tady na to jsem zapomněla. Tu je spawner. Jako snad tohle pomáhá. Já vím, že toho tam nepotřebujete.
Ono to nepomáhá, nevím proč. Tak máme XP farmu. Já myslela, že to bude fachat, že jo? Protože vím, že dřív se dávaly torčky tam a že potom se nespawnovaly. No tak máme XP farmu na zombíky, což je skvělý. Tu si ještě musíme potom udělat tak, aby jsme tady nechcípili, když tam půjdeme. Tady té práce ještě bude mega hodně, jako. Jsme teprve úplně na začátku. Tady z té kivky bychom se třeba mohli aj udělat nějaký, já nevím, něco. Chápete, že mně se líbí ty tvary a tak a tohle. Nevím, třeba nějakou takovou mini basku, kde bychom mohli být, když budeme mít takový ty jenom těžící díly. Tenhle blok je hrozně hezký. Ale jakož je tady všude, tak si ho nebudu brát teďkon. Protože je to reálně v každý kejvce. Koukejte, jak je to úplně osvětlený. Ach je. Já se to tu vytěžím, protože může se to někdy hodit. Ale nechci z toho zase brát mega hodně. Protože to nemám potom jak odníst domů. Už teď mám obrovský bordel u sebe. Musím podívat, jestli tady... OK, tak tohle těžit nebudem. No a teď půjdeme dolů. Tu někam si dáme naše věci, jo. Tu by se normálně spawnovaly exotlova, ale já jsem tady žádný nepotkala. Takže tak. Dáme si to tam, sem postel, čestku. A do ní si dáme věci, které nepotřebujeme, jako je teď tenhle chestplate. Toho u sebe fakt teď nechci mít, protože koukejte, kolik toho už mám. Tak. Tu máme lapis. Takže ten si vezmeme. Vezmeme se tady uhlí. Když jsem našla aspoň jeden diamant, já bych byla tak happy. Nemáme šanci to tady celý prozkoumat. Ale víte co, když nenajdeme diamanty, tak jdeme minimálně se 4 stakama, jo? Minimálně, nebo ne, ono už tenhle díl je už dost dlouhý. Aspoň jeden stak železa. Nebo půl, aspoň půlku takovou železa, protože železo se vždycky hodí. Toho nikdy není dost. Lidi, ne! Jak světlové!
Já si potřebuji vypíct. Já vůbec nemám žádný. Mám 6. Potřebuji si vypíct. Sakra. Já potřebuji axolotl. Já chci jednoho axolotla, bez něho nikam nejdu. Jsem ho hitla, sorry kámo. Já se chcípnu, no nic, podíváme se tu. Cože? Guys. No nekecajte. Lidi. Koukejte na to. Já mám diamanty, guys. Koukejte. Já mám dia. A se jdu vyplnit dneska sportku. Jaký štěstí mám. Vidíte to? Já mám diamant prostě. Nikdo mě tu dneska bez tak trolí. Two 2,000 years later. Tak jo. Máme toho hodně.
máme hlavně dia. Všechno to nepobereme, jak tak koukám. Nenašli jsme, už jsem tady měla. Ten spawner už jsme jako by měli, takže... Teď přemýšlím, jestli chceme ještě rychle do té jungle thing. I guess, že bychom tam mohli hitnout teď. Protože tahle věcička prostě, oh my god. Jsou tam pasti, takže tam musíme být opatrní. OK. Takže. Ber si k sobě toto. Já mám ale u sebe ty diamanty. Axeltle. Já se sem hned vrátím. Jen si vezmu míň věcí. OK. Ale už máme bambus, aspoň nemusím. Tu si actually můžeme potom pro nějaký. Věc. Já se hrozně soustředím, hej, sorry, jo. Jestli jsem moc ticho, tak fakt sorry. Předně nevím, na co je tady ten redstone. Zase tak nenápadný to tady není, jo. OK. Tu už nic není. OK, takže absolutně nevím, co jsem tam vzala v té druhé částce, to se podíváme potom. To už jsem prozkoumal, takže jsme prozkoumali další věc, což je mega dobrý. A jdeme domů, protože za chvíli bude noc. A nechci umřít. Jako myslím, že tenhle díl byl mega úspěšný, mnohem lepší než minulej. Ztratil jednu lamu, nice. Ale toho si berem. Máme i páčky a různý tyhle věci. Takže doufám, že se vám líbil tenhle trochu kopací díl. Přišlo mi to úspěšný a uvidíme se u další dílu, nebo u dílu, který je already na tomhle kanálu, nebo na mém hlavním kanále. Tam nedávno vyšlo, když na tohle koukáte, tak tam nedávno vyšlo to Stranger Things video, takže se na to můžete podívat, protože to je poslední ever Stranger Things video, který jsem vydal na tom kanál. S ním papa!